Vítejte ve Svobodných dvorech, jedné z částí města Hradce Králové. Obec byla k městu připojena v roce 1971. 8. dubna roku 1899 došlo v místní cihelně Jana Morávka Tvrského k unikátnímu nálezu. Při těžbě cihlářské hlíny zde byla objevena neúplná kostra dospělého samce mamuta. Objev představovaly hlavně obří mamutí kly, z nichž větší měřil na délku 2,72 metrů. O celkové velikosti obřího savce svědčila prakticky každá odkrytá část jeho skeletu, včetně bezmála metrových žeber. To období, o kterém se bavíme, tak archeologové ho nazývají Gravettien. To je název podle francouzské lokality La Gravette, kde tahle kultura byla definována a poprvé objevena. A je to teda období zhruba před 25 tisíci lety. V polovině dubna roku 1899 byl přímo mezi žebry a obratly mamuta objeven také ostrý pazourkový nůž, který nepochybně patřil pravěkému člověku. O několik dní později byl objeven ještě druhý pazourkový nůž a také zbytky někdejšího ohniště. Tento nález definitivně potvrdil již dříve vyslovenou domněnku, že mamut byl zabit a následně naporcován dávnými lovci. Hovoříme teda o lovcích a sběračích. Ti lidé nebyli zemědělci, neměli domestikovaná zvířata, ale skutečně se živili jenom tím, co ulovili nebo nazbírali. S ohledem na to si musíme uvědomit, že byli velice mobilní, protože byli vázáni na ty tahy zvěře. To znamená, jak vidíme tady, to obydlí těch lovců mamutů nebo těch paleolitických lidí v tom Gravettienu bylo velice lehké. Lehké konstrukce, aby to mohli zbalit a vzít si to sebou. Můžeme si představit takovou tu konstrukci, která byla ve své době ještě pokryta nějakými kožešinami samozřejmě, které chránily ty obyvatele před vlivy toho počasí a podnebí té poslední doby ledové. Jan Tvrský Morávek ještě v roce 1899 umírá a cihelnu i se statkem ve Svobodných dvorech přebírá jeho nejstarší syn Jaroslav. Víme, že se sem lidé sjížděli taktéž ze široka daleka. Majitel cihelny, pan Morávek, jim zpřístupnil vlastně mamutí kostru, aby se na ni ti lidé mohli dívat. Nás s ním nákladem nechal vyhotovit několik různých obrázků, fotografií i ručně kreslených kreseb, které sloužily ve své době jako pohlednice a zachycují právě mamutí kostru. A víme dokonce, že ve Svobodných dvorech na počest tohoto nálezu tak byl otevřen vlastně hostinec u mamuta, jehož budova dnes už neslouží tomu účelu, ale každopádně se tam nachází dodnes. Jaroslav Morávek uměl nález mamuta náležitě využít. Z dochovaných pramenů víme, že nabízel ostatky mamuta místnímu muzeu, avšak za přemrštěnou částku, kterou muzejníci nebyli schopni přijmout. Jaroslav Morávek nebyl tím Morávkem, který mamuta do muzea daroval, neboť jak se podařilo zjistit i díky spolupráci s prapravnukem jednoho z Morávků, s panem Radimem Zítkem, tak tím, kdo mamuta daroval do muzea, byl mladší bratr Jaroslava Morávka, Milan. Milan Morávek pokračoval v rodinné cihlářské tradici a zveleboval statek, jehož součástí byl tehdy i velký venkovní bazén. Dostal také štědrou nabídku od Vídeňského muzea. Milan však odmítl a nález věnoval za symbolickou částku místnímu Hradeckému muzeu. Samozřejmě, když v roce 1912 bylo postaveno Kotěrovo muzeum, tak ta kostra tam byla uložena nahoře, několikrát jsem tam byl. Cihlářství mělo ve Svobodných dvorech dlouholetou tradici. Nacházíme se na nádvoří statku pana Morávka, ke kterému patřila jedna z cihelen, které se nacházely na území Svobodných dvorů. Cihlářství mělo v Hradci Králové a okolí dávnou tradici, která sahá až do středověku. Bylo to dáno tím, že ve městě a v jeho okolí byl nedostatek kamene jako stavebního materiálu a proto už od 13. století se používaly cihly. Právě cihelna pana Morávka, pana Jana Morávka, tak patřila vlastně k těm největším a nejvýznamnějším a svými výrobky zásobovala město i okolí. Z ty naší cihelny už tady nic není, ale podle toho komínu Komárkovýho, tak můžu nějak to stanovit do místa, kde teďka je konec parkoviště a nějak začátek, jo, za tím plotem. To znamená, toto by mělo být to místo. Nález mamutí kostry a paleolitických kamenných artefaktů ve Svobodných dvorech
je dodnes jedním z nejdůležitějších objevů východočeské archeologie. Po bitvě u Hradce Králové to byla druhá událost 19. století, která rezonovala na celoevropské úrovni.